Už jste to slyšeli? LAN Party Hotel pořádá další 2v2 LAN turnaje. Čekají nás opět promyšlené bitvy v League of Legends? A otázkou bude teda level 6, Varus připravený, ultimátka trefená, pozor, Cila si podvěží ještě krásný barel, body slam, ignite, no a tady to by mělo být vymalováno. A fotbalová utkání plná emocí v FC25 na PlayStationu. Což znamená, že je tady šance na druhé straně. Simon, Alvarez, Rodri ještě může posunout a také dělá foul. Je to tam! Samotní hráči v tom měli v minulosti jasno. Co jsem si odnesl z interview? Takže zlodí dětí 75% skill, 25% draft, strudl 5 piv málo, 15 moc. Chystáme pro vás další skvělou gamingovou akci, zakončenou pořádnou afterparty s DJem. Kdy a kde? 21. prosince v Luhačovicích. Přesouváme se z prostoru LAN Party hotelu na Sokolovnu, která je v centru města. Pro všechny diváky bude vstup zdarma. No a nakonec jedno shrnutí z minulého roku. Ahoj všem. Já bych chtěl říct, že podle mě tahle soutěž byla podvodem. Zorganizoval to celé Adam Buberník, můj soused. A za mě to byl podvod.